Ahoj, já jsem Romča. Já jsem Štěpy. A vítáme tě u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Dneska to bude taková všeho chuť, protože nemám náladu řešit nějaké téma a zároveň vám chceme ukázat, jak vypadají i naše Hero Hero bonusové epizody. My tam totiž vždycky probíráme, co se nám stalo za poslední měsíc a všechny možný témata. Ano, má to velký úspěch, tak jsme si řekli, že necháme nakouknout i diváky na YouTube a na dalších podcastových platformách. Přesně tak, takový předvánoční dáreček. Tak jdem na to. Čím začít? Máme tady pár dotazů od diváků, který je potřeba probrat a jsou primárně na tebe, takže se připrav, já ti položím první otázku. Já jsem tady jak na horkém křesle. Ano, vyloženě takové teplé křeslo. Romčo, z tvého pohledu jako křesťana, co byl nejvíce divný zážitek, který jsi jako křesťan zažil? Začneme hned takhle jako hodně tvrdě. No. Nejhorší? Zážitek. Nejdivnější. Nejdivnější. Dobrý, nejhorší. Nejdivnější. Pro mě nejdivnější bylo i to vyloučení z církve, že jo. Ale asi nejdivnější, já nevím, jestli to můžu říkat, ale proč ne. Bylo, když mi povídal brácha o tom, že ho navštívil démon. Mm-hmm. To asi bylo nejvíc nejdivnější. To se nestalo mně. Asi jsem zažil něco podobného. To já tady nechci moc jako být takovej, jako moc otevřený v tomhle, ale prostě někdy to k tobě nějak jako mluví a chce se to nějak to vydostat, ale já většinou jsem teda v té rovině, kdy se to ke mně nedostává, si myslím, takže jsem docela v pohodě, protože když to cítím, tak se snažím být na té dobré straně. Ok, dobře. Takže pravda, že se mi něco podobného stalo, ale ne teda takový zážitek, co se stalo jako mému staršímu bráchovi. Ale jako konkrétně to už jako tady nebudu popisovat. Ale to bylo jako velmi zvláštní, to, co mi popisoval. Mm-hmm. No já doufám, že ten démon už v tobě není. Ten nebyl ve mně. Že jsem ho pořádně vymítil. Nebyl ve mně, ale u mě. Jo, u tebe, ok. A jak to jako probíhá? To si k tobě ten démon tak sedne a šeptá ti do ucha? Ne, to cítíš. Aha. Dobře. A nebudem to konkretizovat, myslím, že to snad to splnilo účel, odpověděl jsem otázku. Dobře, tak tady máme démonskou historku. Ještě máš nějaký otázky nebo co? Ještě mám druhou otázku tady, asi od stejného posluchače. Starší kluk versus mladší. Tady se asi konkrétně náš divák ptá na rozdíl věkový ve vztahu. Tady dokonce konkretizuje zhruba 15 let, takže asi hádáme, že buď to má někoho na mužce, nějakého buď to staršího nebo mladšího kluka o 15 let, aha, a nebo ten vztah už žije. Tak to můžeš zodpovědět ty. Jo, no vidíš to. To mi nedošlo. Hele, zrovna dneska jsme byli na svatbě kamarádům, aha, a ty vlastně mají od sebe věkový rozdíl. Tam je ta nevěsta starší a kluk mladší. Není to teda nějaký jako velký rozdíl, já nevím, kolik mají let, 6? Hmm. Ale zase na druhou stranu ten mladší říká, že je v těle padesátníka. Ano, on je takový staroch trošku. Takže to už je i 20 let rozdíl. Přesně tak. Ale ne, tak já znám i jako jiný páry, kde ten věkový rozdíl je větší, třeba 14, možná těch 15 let, že by to mohlo být. Hmm. A samozřejmě jsou tam lehký rozdíly, ale pokud si nějak dokážou jako vnímat a dávat si nějaký volný trošku prostor, protože samozřejmě většinou ty starší lidé potřebují trošku klid, nohy v teple, a ti mladší potřebují trošku zase ještě si užít nějakou tu svobodu, ale nemusí to tak vždycky být, jo? To chci jako upozornit a říct, ale myslím, že to může fungovat, no. Hmm. Co ty myslíš? Šel bys i do vztahu nějakého takového? Přímo do vztahu, ne? Aha. Ale to, jak se to bere jako vztah. Já mám zkušenosti s tím, že mě osobně vyhovuje, když ten partner je v podobném věku jako já. Mám radši, když je teda starší, protože si víc asi jako s tím víc člověkem rozumím.
Ale podle tvé historie to moc nesedí. Já ti neřekl všechno. Dobře. Ale, ale no, mám zkušenosti s tím, že to je prostě lepší, když je ti podobně věkově. Protože prožíváte dost podobný životní etapy. Takže je jasný, že třeba teď už bych asi úplně nechodil s nějakým středoškolákem, který je absolutně jako někde jinde než já. To bys určitě nechodil, protože ty jsi trošku jinde v tom, že jsi ve vztahu. A to je taky vlastně taková, taková drobnost. Ano. No, já bych asi s nikým starším výrazně chodit nechtěl a s mladším asi taky ne. No, já vždycky to měl dost podobný mému věku. Hmm. Takže ano, zpovzdálí vidím, že ty vztahy můžou fungovat, ale u mě to nikdy moc nefungovalo. Ani jsem se o to nepokoušel upřímně. Já samozřejmě čistě akademicky. Ano. Zkoušel. Všechno zkoušel, já vím. No dobrá, tak to jsme si projeli tady dva dotazy od diváka, diváku možná, nevím. A chci se tě zeptat, jak se dneska máš? To se tady vůbec neřešíme vlastně, jak se máme. Je naše pocity. Naše pocity. Je se vám velmi hezky. Jak jsi říkal, tak jsme byli na svatbě našich kamarádů. Svatbě v uvozovkách, ale byli jsme tam jako svědci. Byl to prostě oficiální obřad, byli jsme tam ve čtyřech. Ano, což bylo zajímavý a je to vlastně hrozně hezký. Takhle začít den, protože my jsme tam byli ráno, to je vlastně hezký takhle začít den. Že to na tebe jako pozitivně zapůsobí. A pak ten den už jde hezky. Takže fajn. Ačkoliv jsem hrozně ve stresu, mám hrozně práce, tak vlastně takové pozastavení bylo hezké. Ne, cítíš to tak? Jo, pro mě to byl takový jako zase trochu jiný den, protože teďka opravdu furt to je jenom práce, nebo škola, nebo podcast, nebo jedem někam k rodině a furt to samý dokola a najednou se ráno probudíš a jdeš na svatbu a pak jdeš zase domů. A spojíš to ze snídaní. Ano, my jsme po té svatbě šli na snídaní a pak domů. Ano. Byl takový hezký. Ano, bylo to hezký, protože shodou okolností jsme si v uvozovkách nejspíš i okoukli naše místečko. Svatební? Ano. A to pak všechno vysvětlíme samozřejmě. K tomu se dostaneme. Děkuji za optání, že jsi mě nezeptal, jak se hezky mám. Já jsem se ptal, jestli to cítíš stejně. A to není to samý. Ale mám se hezky, kdybyste to chtěli vidět. Mám tady víno, což jsem nikdy vlastně v podcastu neměl, anebo jsem měl nějaký víno, vy jste to nepoznali, protože to bylo skrytý v jiné skleničce. Takhle se poznají alkoholici. Ne, já moc alkohol nepiju, ale mám tady vlastně flašku vína, kterou jsem dostal k narozeninám a mám ji tady pod stolem. Ale já, jak se říká, podle mě asi můj děda to říká, pokud máš doma alkohol, tak to je důkaz toho, že alkoholik nejseš, protože je doma. Kdybys byl alkoholik, tak tam přece nezůstane. Ano, přesně. A nám se tady ten alkohol furt hromadí a hromadí a mě už to dneska přestalo bavit a říkal jsem si, je potřeba s tím trochu zatočit. Tak točíme. A tak točíme a u toho trochu pijeme. Ale tu flašku jsem dostal právě k narozeninám, nám to bylo v březnu a teď je konec října, takže asi je vidět, jak nám tady ten alkohol ubývá. Vždycky dlouho vydrží. Ano. No, ale než jsem sem šel, než do našeho podcastového studia, to je tudíž domů, tak se mi stala opět taková jako trapná situace, to jsem ti zapomněl říct. A říkal jsem si, že ti to hnedka řeknu, až přijdeš domů, ale zapomněl jsem. No, šel jsem do hypermarketu a zrovna jsem stál u pečiva a tam stál takový kluk s holkou. A já normálně neoslovuju lidi, že bych potřeboval, aby se mi třeba uhli, když třeba se potřebuji natáhnout pro to pečivo nebo pro něco, jo, tak si většinou počkám, ale teďka nevím, měl jsem pocit, že musím spěchat, protože ty už ses vracel domů, ptal si, že jedeš domů, tak jsem říkal, že co chci mít nakoupeno, než přijdeš. A poprosil jsem slečnu, jestli by se mohla posunout. Slečna se na mě otočila a byl to takový statný třicátník s dlouhými vlasy. Ty řekl slečno. Jo. Já jsem myslel, že tohle se děje jenom ve filmech, takovéhle jako věci, ale ne, mně se to dneska stalo. Já jsem si pak vlastně jako říkal, že těm filmům začnu věřit, protože nevím, za chvilku třeba uklouznu na štupce od banánu, což je taky takový, jako, co se moc jako nestává. Jako, je to zajímavý s tebou žít, protože prožíváš dost podobných trapných situací. Ale nejlepší mástr na takové trapné situace je moje mamka, nevím, jestli ti to už říkal. Měli jsme sousedy na chalupě, přistěhovali se nově. A mamka ho potkala, toho souseda, a tam pobíhalo dítě
A mamka se zeptala, to je vaše vnučka? A on řekl, ne, to je můj syn. Dala double. A reálně dala double. Jako. Ani to nebyla holka, byl to klapeček. Ani to nebylo vnouče, ale byl to jeho syn. A jako, já mamce se nedivím, jako jo, není to její chyba, že to fakt tak jako působilo, ale radši někdy být ticho, mlčetí zlato. A pak si samozřejmě stalo to, že prostě se zeptala paní, to nedělejte lidi prostě, nedělejte to. Prostě se zeptala paní, kdy to čeká, samozřejmě nečekala žádný miminko, ale naštěstí už byla po porodu a paní říkala, že jí trápí to, že po porodu ještě jí nesplasklo bříško. Takže naštěstí aspoň tam nějaká pravda byla. Jo, to se stalo tátovi na tom, na třídním srazu taky, no. Ale to nebyla ani před porodem, ani po porodu, takže to bylo jim trapný. No já vidím, že ty geny od někuď mám, ale fakt je zajímavý, protože já normálně nikoho jako neoslovuju třeba slečnu pane. Jo, to jsem udělal jako po strašně dlouhý době a zrovna jsem se takhle hezky trefil. Ano, geny po svém taťkovi jistě máš. Ano. Máme říkat jeho trapasy. Asi není potřeba. Otočme list. Ano. Já tady mám jednu poznámku, protože mně se vždycky líbilo práci, když jsem pracoval v Seznamu, tak tam té práce úplně ne vždycky tolik bylo, teď už to můžu říkat. Ale někdy jsem se prostě trošku nudil s kolegy, což teďka oni práce mají hodně, jo, abych je bránil. Vím to. Jistě. A bavilo nás se dívat na horoskopy.cz, což patří pod Seznam. A vždycky nás bavily ty takzvané věžby. Takže my tady začínáme nějakým tyho křesťanstvím a ty tady, nechápu tě teď vůbec. Ty jsi největší ateista a začneš tady s křesťanstvím, teď tady najednou dáváš horoskopy, kterým taky nevěříš. No nevěřím a je to právě vtipný. A vždycky nás bavily ty takový ty konkrétní předpovědi. Tak jdem do toho. Tak hele, já se podívám na svůj, jo, to přečtu. To, co se mi má stát, to přeskočíme, ale mně se vždycky líbilo ta rubrika na konci, kde oni ti vlastně doporučujou, co máš ten den dělat. Takže bowling, to je docela OK. A oni tam jsou měli takový jako divný, specifický věci. Posezení v kavárně, to jsem si dneska splnil. Venkovní grilovačka, prosím, v říjnu. Dám venkovní ale grilovačku. Ale je to docela hezky ještě. No, nevím. A vy chodíte na busty, když 26. prosince s rodinou. To je takový jejich rodinný... To je tradice, rodinná, ano. Ale, tradice, no. Ale venkovní grilovačka v říjnu, OK. Uniková hra, návštěva kina, taneční večer. Taneční večer si dáme. Ne. Společné vaření, tak jsem vařil doma sám. A prosím, na konci máme batikování. To je hodně specifický. Ale já jsem tam jednou, dneska takový docela slabý, jo. A vyveštila nám to paní Ambra, kdybyste nevěděli. A jednou jsem tam měl restaurování čalouněného nábytku. Jako vhodnou aktivitu pro den. Ty seš pana. Kolik máme? -20%. Jako dnešní vztah bude jako ostatním znamením, tak se tady asi spolu nebudem bavit. Tak podíváme se na panu. Pojďme do toho. Aktivity vhodné pro dnešní den, tak pozor. Prohlídka hradu nebo zámku. Zpívání u táboráku. No tak to bychom se setkali. Na ty grilovačce. Ano. Společný výlet na kolečkových bruslích a pořádání tematického večírku. Jako Halloween. Co bys udělal za téma? Halloween. Ne, to je prostě random. Co bys udělal za téma, kdybys chtěl prostě dělat nějaký večírek? Já jdu třeba Bílá paní, protože prohlídka hradu a zámku. Taký středověk. Paní Květa nám to vyvěštěla. A paní Květa. Taky můžeme poděkovat. Děkujeme. Děkujeme paní Květo. A pojďme dál. Říkám, dneska to nemá žádnou osnovu. Ano, je to se šup. I mimochodem pátek, nám se málo kdy stává, že nahráváme podcast v pátek. Ano, ale málo kdy se nám stává, že i se bavíme v pátek. Spolu my dva? Nebo jako, jak to myslíš? Jako, že se bavíme jako zábava. Jo. Víš, jako nikam nechodíme. Prostě jsme furt jako... Ne, nejsme doma právě, že... No nejsme doma, ale většinou jdem prostě brzy spát, protože víme, že další den musíme stejně pracovat nebo něco dělat. Ale většinou v pátek někde jsme... Ve škole. Ve škole, anebo někam jedem vždycky. No, ano, ale jdeme spát. My jdeme spát, ano, to je pravda. Vlastně teď je na nás docela dost pozdě. Ono je dost pozdě. Je 10 večer. Hruza. No pokračujeme.
Mám tady odrážku, což jsme si jednou chtěli ponechat jako nějaké téma, a to je, jak mě vnímají ostatní, což je docela zajímavý. Já si myslím, že to není téma na celý díl. Jak si teda myslíš, že tě vnímají ostatní? Jo, mě je dobrý, mm-hmm. Já si myslím, že už budu tebe popisovat. No to by mě taky zajímalo, jak si myslíš, že mě vnímají ostatní. To není potřeba. Nebo co ostatní o mě říkají. Tento podcast ještě musí dál fungovat. Ne, pověz, to by mě zajímalo. Já to stuším. Jak mě vnímají lidi, jo? Mm-hmm. Jo, no mě vnímají jako hodně pozitivního, usměvavého člověka, což mě docela překvapuje. Ale vlastně to chápu, protože když je, někdy prostě přijdu a nemám úplně třeba náladu a moc se nesměju, tak to přijde hrozně lidem divný a furt se mě ptají, takže se radši směju. Ale mi dali pokoj. To je nějaká psychická nemoc, ne? Tak, no tak asi, když se nesměju, tak mi asi úplně není hej, ne? Tak vlastně, když se mi na to ještě budete víc ptát, tak je ještě hůř. No, to je divný. Takže se vlastně furt směju. Je mi furt dobře a ono to je vlastně jednodušší. Jo, asi to bude nějaká nemoc. A... Ano, jí to provází mě to všude. A vím, že mě hodně vnímá i jako třeba rodina, to mě hrozně cpali, ať furt dělám nějaký modeling a takovéhle blbosti. Okay. Že ať jsem jako něco jako asi pěkňoučkej nebo něco takového. No, pěkňoučkej, no úplně pěkňoučkej. No. Ale třeba v tom jsem taky úplně nikdy se jako necítím nebo necítil. A hrozně jsem se toho, do toho musel vlastně uměle natlačit, protože mě nedělá vůbec dobře nějaký jako pozornost úplně, nebo to je vidět. Soustředěnost. Ale to bylo zajímavější, když jsme byli minulý týden ve škole, tak jsme tam měli takovou hodinu o prezentování a o stresu. Mm-hmm. Byly to asi 3 hodiny, kdy učitelka mluvila jenom o stresu, takže já jsem měl úplně brutální stres a úplně mi bušilo srdce, protože jsem si furt myslel, pořád jsem myslel jenom na stres. Bylo hrozně blbě. A ona naštěstí jako povídala, jak se toho zbavit, takže já jsem to rovnou aplikoval. A tam se ptala, komu vlastně dělá dobře prezentování. Mm-hmm. Já jsem byl jakoby na té straně, i ty, na té víc straně toho, že rád jako prezentuješ. A já rád prezentuju, protože vím, že chci prezentovat něco dobrýho a správného. Protože vím, že je to potřeba, aby tady byli lidi, kteří tohle dělají. A vím, že to tady lidi nejsou, kteří tohle dělají úplně správně. Protože jeden člověk dokáže změnit svět. Tak to je. Vždycky to musí začít od toho jednotlivce. Takže OK, to dělám, ale pak se zeptala, komu to dělá stres a není v tom úplně komfortní. Ano. A já byl úplně nejvíc na té straně, k tomu to je nejméně komfortní. Jako někdo z té třídy tak daleko nebyl, což mi taky vlastně překvapilo. Mm-hmm. Takový paradox. Jdu ze své komfortní zóny vždycky. Já jsem stál na místě, protože se mi nechtělo hejpat. Tak jsem dělal, že mi to nedělá problém ani žádný stres. Chápu, je klasika, no, u tebe. No. No, takže mě vnímají asi takhle lidi, abych neutekl úplně od otázky. Řekni teda ty, jak tě vnímají lidi, ať nemusím hned tebe tady sekírovat. Jak tebe vnímám? Oho, okay. No, já si myslím, že mě obecně lidi vnímají také jako takového veselého pána, Štěpána. Ale upřímně, tím, jak jsem introvert a nemám vždycky chuť se s někým bavit, tak na druhou stranu mám takové chvíle, že lidi právě nepoznají, co si myslím, jakou mám náladu. A nedokážou ve mně úplně číst, že jsem pro ně takový nečitelný. To mi hodně lidí říká, že vlastně neví, co si myslím a že vždycky jen blbě čumím. To je zajímavé. To mi lidi říkají taky, že mám hrozně pohled, jakože se mi tam v té hlavě strašně jako něco šrotuje. Jo, tak to já mám prej prázdný pohled, takovej jako hloupej. Tak to nedělá. Ne. To je taky taková dobrá taktika, protože když člověk hodně mlčí, tak ono to vypadá, že přemýšlíš, takový přemýšlivý, inteligentní. Ale mě tam opravdu cinká ta opice s těma činelama a většinou se koukám prostě na nějakou tu mouchu na stěně a jak tam lítá. Ale ano, tak prostě lidi přivádím trochu do rozpaku občas, no, protože působím někdy trošku nedostupně, působím tak, že se s nima nechci bavit, ale já většinou potřebuju chvilku čas, porozlídnout se a pak se třeba s nimi začnu bavit. Mm-hmm. Tak s tou druhou částí, s tou negativnější souhlasím. Ano, takže takhle bys to jako uzavřel krásně, jo? Ano. Skvělý, tak to mám dobrou reputaci. Ne, ale tak to je až pak postupně, že jo? Jsem tě poznal třeba. Takže ze začátku jsem byl prostě nepříjemný. Ne, na mě to hrál. Jo, jakože jsem... To jsi úplně hrál. Nehrál. Na prvním rande jsi byl úplně jiný. Ne, ne. Jo. Keci. Mm-hmm. Byl jsem jak tady v podcastu, takže to tady všechno hraju. No, tady... Tam jsi byl jiný.
Na první rande byl jiný. Protože to nebylo rande. Byl jsi snaživej. Tak jsem nebyl nervózní. Ale byl jsi snaživej. Snaživej? Hmm. V jakém ohledu? Abys vybral líp. Aha, takže jsem říkal, že cvičím, mám velkou výplatu a byt v Praze. Až tak ne. Ale no, nevím, no, bylo to takové vlastně jináčí a pak až jsem třeba byl se víc uvolněný až později třeba na těch dalších randech, kde jsem už byl třeba víc vtipnej a to mě víc zaujalo. Ale mě teda zaujala ta, i ta cílevědomost samozřejmě na tom prvním rande, tam jsi byl víc cílevědomej. No to já jsem vždycky v takových vlnách cílevědomej. To jo, protože pak to vůbec není. Pak to vůbec není, přesně tak, ale pak najednou z toho se stane. Já tedy teďka řeknu, jak vnímám tebe. Jak si myslím, že tě vnímají ostatní. Taky. I za ostatní budeš. No jasný, budu mluvit i za ostatní. Jo, takhle, ok. Hmm. Takže samozřejmě to, že jsi usměvavý, milý, je pravda. Působíš jako extrovert, ale přitom nejsi, to už ale víme. Ok. Vždycky prostě nechápu, kde se ta energie v tobě bere, když jdu s tebou někam ven. Když jsem doma. A když jsi doma, tak tady jsi mrtvej a pomalu se mnou nepromluvíš a já s tebe tady musím páčit nějakou informaci. Je to tak? Okay. Tak to byly takové ty pozitivní věci. Teď můžeme přejít k těm negativním. Aha. Myslím si, že působíš ještě i trochu cílevědomě taky. Aha. Ale někdy to může působit trošku arrogantně. Okay. Někdy to taky je, mně přijde, jo. A máš i někdy trošku takový zvláštní smysl pro humor, že kolikrát lidi nepoznají, jestli to je vtip, a nebo jestli se nafoukaný a sebestředný. Ano, sarkazmus málo lidí pochopí. No ale to je takový ještě jako nad sarkazmus, takový jako double, a opravdu, když pod to člověk nevidí a nemá ten takový styl humoru, tak se v tobě může velmi splést. Dobře, tak doufám, že naši diváci a posluchači se dokázali na mě nacítit už. V pár dílech to také nepochopili, ne, ale... To jsem si všiml v komentářích. Ale nevadí, tak třeba se cesta najde, uvidíme. Jo, třeba jo. Ale pojďme tohleto téma ještě uzavřít pro diváky nebo posluchače, mm-hmm. Myslíme na ně. Ohledně toho, za prvý, jestli je to vůbec důležitý, jak nás lidi ostatně vnímají. Já si myslím, že to je důležitý pro nějakou svoji sebereflexi. Je to nějaké zrcadlo, které je důležité. Na druhou stranu, je hrozně těžký si ani v uvozovkách, je to paradox, ale vlastně ty věci si nebrat tak osobně, protože někoho to vlastně může spíš stresovat právě, než posouvat. Mm-hmm. Ono ti to má posunout, že jo. Ale někdo to nedokáže třeba zpracovat. Ale paradox, že ty lidi, kteří by to měli vnímat, tak to nevnímají, a ty, kteří to tak nemusí vnímat, tak to zase nemají tak. Ono je taky těžký to jako nějak měnit, protože prostě takovej seš. A když bys měl opravdu brát jako každý feedback, kdo na tebe něco má. Prostě měl jsem kolegyni, která vždycky blbě čuměla v práci, jo? Ani pomalu nepozdravila. Ale já jsem pak zjistil, že prostě to není jako nafoukaná blbka. Ale že je něma. Ale že je prostě jenom taková tichá, stydlivá a má prostě blbej v obličej, no. Ale ne, jakože... Ona když si tvářil neutrálně, tak se vlastně mračila. Hmm. Takže to vypadalo hrozně negativně. A když jsem právě třeba kolem ní prošel, pozdravili, tak ona pozdravila, protože jak se styděla, tak pozdravila jako šeptem. Jo, aha. Takže já jsem vlastně si nikdy nevšiml, že ona zdraví. Mm-hmm. Jo, takže vypadala prostě jako negativní, arrogantní blbka a přitom to ve finále byla velmi milá slečna. Já mám taky teda nějaké osobní teda zkušenosti. A to je teď v dospělosti, když se mi děje, že třeba od někoho cítím, že mě úplně nedokáže třeba přijmout. Mm-hmm. Třeba právě myslí, že jsem třeba pozitivní nebo podobně. Tak se mi u každého případu stalo, když už se někdo našel, že mě neměla úplně v lásce. Ta hrstka. Ta hrstka. Ano, a to je zase ten tvůj humor. Tak... To byli hrozně smutní lidi, kteří byli absolutně nešťastní. Ale hrozně nešťastní. Neměli. Protože každý, kdo má rád Romíka, tak je automaticky šťastný. Ano. Ne, ale fakt to bylo na nich vidět, že tam mají nějakou zášť. Mm-hmm. A vlastně to není jenom míření vůči mně, že já se hrozně beru věci osobně. Ano. A nebylo to fakt vůbec vlastně vůči mně, ale vlastně jenom nějaká reflexe nebo nějaká reakce toho jejich smutného nějakého období, který prožívají. Což je taky důležitý vlastně i rozeznat.
jestli si jenom na tebe jenom někdo nechce hodit nějaké svého venko, než vlastně reálnou sebe kritiku o tobě. Že? Je to tak, amen, já se po to podepisuji. Nevnímejte knihu podle obalu, i když já jsem teďka viděl nějaký memíčko, protože sleduju stránky, protože jsem grafik, tak stránky designéru, a tam bylo právě napsané, abyste vnímali knihy podle obalu, protože ti grafici na tom strávili hodně času na těch obálkách, takže z tohohle pohledu ne, ale nevnímejte lidi podle výrazu obalu a prvního dojmu. Je potřeba se podívat pod ty slupky, jak říkal Shrek. Máte vrstvy. Tak mám nalito a protože se nám pomalu blíží Halloween a Vánoce, možná až tento díl vyjde, tak už bude po Halloweenu. Určitě. Je to možné, ano. Ale blíží se nám Vánoce a my jsme minulý rok točili díl a povídali jsme o Vánocích a taky jsme tam říkali jednu věc, co jsme si letos chtěli vyzkoušet. A praktikujeme to a to je to, že letos si nebudeme dávat dárky a ani si nebudeme dávat dárky v rodině. Tak jak to zatím vnímáš, jak to cítíš? Já bych vysvětlil to, že pro mě nikdy nebylo těžký sehnat všechny dárky. Já většinou v tomhle období už jsem měl všechny dárky koupené. Takovýhle lidi jsem vyloženě neměl rád, takový ty chlubílky, že v říjnu, já mám všechny dárky hotový, nakoupený. Já se tím nechlubím, já tím lidi inspiruju. V říjnu už máš mít hotový prostě dárky, aby jsi mohl užít Vánoce v klidu. No, možná, když ještě se vrátíme k otázce před tím, jak tě vnímají ostatní, tak někdy působíš lehce otravně, protože ve všem jsi prostě takový ten dokonalý, pan dokonalý, který potřebuje poučovat. Takže v tomto bych taky viděl trošku takovou negativní stránku tvojí, ale pokračuj. Dobře, tohle téma už je uzavřený. Ano, tak dobře. Ale myslím si, že jsem začal vnímat, teď už ve stáří, že to opravdu... někdo starší, než jak se tomu zasměje, ale tak prostě jsem už starší, už je mi docela dost let. Už jsi postarší. Mám zkušenosti a nějak vnímám ten svět. A uvědomuji si, že ty lidi opravdu spíš ty Vánoce řeší skrz ty dárky. Mhm. Ale přece o tom ty Vánoce nejsou. Jsou o té vstřícnosti, nebo o tom teda, že ten dárek někomu dáš, protože ho máš rád. A ne, že ho musíš koupit, že ho udělat. Chceš udělat prostě radost tomu člověku. Takže já svým rodičům udělám vůbec radost, že přijedu domů. To je musí stačit. To je ten nejcennější čas, je nejcennější komodita. A myslím si, že musí být i rádi, že mi ten dárek nemusí kupovat. A já jsem rád, že nemusím předstírat, že se mi líbí. To je důležitý pro obě strany, si myslím. Mm-hmm. A já to hlavně moc neumím hrát, takže pro ně, no, neumíš, no. Pro ně je to taky jako nepříjemný, si myslím. I když se snažíš, tak takové dobré herecké vlohy nemáš, takže to je vždycky poznat. Já jsem v tomhle upřímnej. Ne, tedy jsi na narozeniny snažil fejkovat pohled, že se ti ten můj dárek líbí, tak jsi prozradil, protože hnedka v první sekundě ti klesl obličej, mimika v obličeji, a já to poznal. Ano, no, ale pak jsem se vrátil do role. No ale to už bylo pozdě. Ano, všiml. A taky mi hrozně vadí, jak to ovládla komerce. Ten svátek je absolutně vlastně zabitej. Že už to vzali ty obchodníci na to, hele, pojďme víc prodat. Však jo, to tak je. No já vím, ale já toho součástí už nebudu. To děláš správně, ale ekonomika musí růst. Jo, ale zase nezneužívejme to. No dobrá, ale taky, já už jsem řekl dost. Nebudu toto podporovat. Mm-hmm. A hlavně jsem ten člověk, který schání dárky pozdě. Takže mě to dost ulehčí práce, co si budem. Ach. A nervů, protože vždycky jsem byl trošku ve stresu. Za prvý, protože jsem neviděl co. Já jsem občas měl nějaký ročníky, které fakt byly jako kreativní a dobrý. Že jsem vymyslel dobrý dárky, že jsem si celý rok zapisoval, co kdo chce. Ale teďka už jsme se v naší rodině třeba dostali do fáze, že už nikdo nic nechce. Nikdo ani své přání vlastně jako neříká. Když se na to ptám, tak nikdo neví. Jo. A já už ani sám nevím, co bych chtěl, takže těžký, no. Hmm. Takže takhle jsme se domluvili, že si nic dávat nebudeme. Všichni si věnujeme svůj čas a to je přece to nejcennější, co na tom světě máme. Ano, a to tak je, ale. No jo. Jako reálně. Ale mě určitě tam nebudu dávat nic své nervy, kdy budu muset zase vymýšlet a všude všechno schánět. A pak stejně ve finále taky zjistíš, jako já dávám hezký dárky samozřejmě. No, nevím. No. Ale zjistíš, že stejně to je jenom proto, aby si
to koupil. No přesně, a pak si dáváš takový ty zbyteční dárky, který jako jo, já se snažím, aby aspoň trošku k něčemu byly, ale někdy i tak jako cítím, že ten dárek byl prostě jako bezbytečný. Ano, ale jestli chcete někomu koupit naše Hero Hero na Vánoce, tak můžete. Jo, to je super dárek, vůbec není zbytečný, to bych doporučil. Určitě to ten čas strávený s námi. Přesně tak. To ano, nejdůležitější, ta nejdůležitější komodita je čas strávený s námi. Přesně. Pojďme dál. Když tak řekneme babičce, hele, tady máš roční předplatný na Hero Hero, mojí. Můžeš se mnou trávit čas, jestli chceš. Vždycky si v neděli dát na stůl tu buchtu, bábovku, udělat nám kafe, dát si to k tomu notebooku a podívat se na nás jako... Ale já si myslím, že už jsem svoji mamku takhle naučil. Jo, že s náma také tráví návštěvy. Jo, no ne, jakože právě, že už jsem ji naučil, že tam tak často nejezdím a že už jsem jednou řekl, máš mi na internetu. A ona reálně víc na těch sockách a i na nás kouká. Jo, no tak vidíš. Tak to naštěstí úplně není. Není, my jezdíme za svými rodinami. Ano. Asi ne tak, jak bychom chtěli, ale plníme to. A určitě ne tak, jak by chtěli oni. Ale to nejde vlastně naplnit. Tak jo, posuneme se zase o trochu dále. A to k svatbě. Ne k naší, ale k té, o které jsme dneska mluvili. A to byla svatba našich kamarádů. A dneska se brali oficiálně na radnici, protože to museli mít tak jako státně ověřené, potvrzené, ale ta jakoby svatba pro rodinu a kamarády, ta velká, ta klasická, tak byla před 14 dny. A bylo to skvělý, protože to měli v lese mimochodem. Jo, možná jste to viděli na našich storičkách. A to bylo hodně zajímavý, protože za prvé to bylo v období, kdy byly takové největší houbařské žně. Takže kolem toho lesa chodilo strašně moc houbařů a dokonce nám narušovali i svatební focení. Ano. Že v pozadí chodili lidi s košíkama. A ty jsi tam měl i velmi důležitou roli. Ano, to v tom to je taky důležité, samozřejmě, já jsem se nechtěl chvástat, takže je dobře, že jsi to řekl ty sám. Doufal jsem, že to pochopíš, tak jsi to pochopil. Já jsem totiž Aničku a Pavla, naše kamarády, oddával. Byl jsem tam jako ten oddávající. Říkal jsem si, že je super vlastně mít jako povolání, být třeba jako kněz. Mě by to bavilo, dávat ty životní moudra. Sice nejsem věřící, ale bavilo by mě to. Kdybych si jako nějaký pravidla vymyslel. Jasný. Což jste jinak vlastně ty lidi udělali. Ale za jedno. Takže jo, bylo to teda pro mě náročné sepsat ten proslov, ten obřad jako takovej. Naštěstí ho nechtěli dlouhé, chtěli ho co nejkratší, takže jsem byl rád. Já jsem jim dal ale pár minut navíc, asi než si přáli. A trošku jsem to prodloužil. Bylo to vtipný celou dobu a bylo to záživný. Ano, já jsem se snažil to pojmout trošku taky vtipněji. Ty emotivní chvilky mi moc nejdou, ale o to se postarali zase ostatní. Dneska, jak už tam šli všichni. Jako ženich. Ženich, ano, taky ženich tam prostě brečel. Babičky, maminky. Takže hned od začátku brečeli, ani jsem nemusel nic říkat. Jo, jsi to udělal, co se všechno stalo, co všechno udělal za tebe. Přesně tak. Takže jo, bylo to fajn, ale fakt to bylo pro mě jako podsta a bylo to náročné a trošku i stresující. Možná jsem byl víc ve stresu, než nebyl jste samotná. Ale pak už, když se to blížilo, tak jsem ve stresu nebyl, protože jsem věděl, že už teď není cesty zpátky. To si asi měli říkat jako ten ženich a nevěsta, ale říkal jsem si to já, když se blížil ten den, protože samozřejmě jsem nechtěl je zklamat, že jo. Nechtěl jsem se tam nějak zakoktat, nechtěl jsem třeba moc koukat do těch svých poznámek, papíru a doufal jsem, že se ty lidi budou smát na ty správný vtipy, což se smáli, takže jsem byl rád. Jak jsi to vnímal, ty tu svatbu, ty jsi tam taky měl takovou roli? Bylo i docela zajímavé, my jsme tam přišli jako první, takže vlastně první, kdo se objevil, byli dva kluci, kteří šli za ruku. Jo, to je pravda, no. Což bylo pro mě velmi nekomfortní. Šli si nám to Anička neudělala schválně, nebo aspoň mě. A hlavně ty lidi nás předtím neviděli. No ano. Protože my jsme tam šli jako poslední s nevěstou, že jo? No, takže vůbec no, nevěděl. A tak asi nás znají od Aničky, bylo to pak vidět, ale to tě nedojde, když tam jdeš, jo? Až pak ty lidi ti začnou říkat, je, má známe, mám vás rádi a tak. Ale tam, když jsme přišli, tak to bylo jako úplně shame, jak bylo to prostě. Ale vlastně to bylo, mně to nebylo úplně příjemné.
A ty lidi bračeli vlastně, tak jsem si říkal, oni brači, protože mají na svatbě pozdny, nebo proč? Ne, ale jo, jako pak to bylo už příjemný. Jen prostě pro mě je to hrozně nekomfortní tam takhle jít. Hmm. Ale my tam nejsou kvůli tobě, že jo? Což je možná dobře, že tam nejseš ten hlavní, ale když jsi jako první, tak prostě tě stejně ty lidi vnímají, že jo? No jasný, no. Úplně tam jako neschováš. Ale tak to bylo hodně hezký. Mně se líbí, že jsem si zkusil svatbu v lese, protože já jsem vždycky chtěl svatbu v lese po tom, co jsem viděl Twilight. No jistě. Bylo to hezký. Byly určitě hezký. Jsou hezký fotky, když jsme na to koukali. Ale byla mi zima. Jako při tom obřadu svítilo sluníčko, ale pak na tom focení už byla zima. A hlavně já za ně byl strašně ve stresu, jestli bude pršet nebo ne. No, ale naštěstí bylo hezky, takže jo. Dobrý. Dem se tím pršelo a dem potom taky. Jo, takže já bych to nevydržel. Oni to fakt jako vychytali úplně přesně. No, ale jak museli mít stres z toho? No jasně, nebo, no, aby taky ve stresu. Aby to vyšlo a oni neměli ani mokrou variantu. Takže bylo by to zajímavý. Ale myslím, že to bylo by to hlavně nekomfortní i pro ty lidi, kteří by tam šli, že jo. No my, když jsme vlastně uvažovali o té svatbě v lese, tak já jsem se koukal, jak by se to třeba udělalo při té mokré variantě. Koukal jsem se na nějaké takové ty velké svatební stany, jo. A ten stan stál, ten pronájem, asi 45 000, myslím, nějak tak. A ono by nevadilo, kdyby trošku třeba poprchávalo, ale může být mega slejvák. No, přesně tak, to no, už bahno jako tam máš. A co budeš dělat? To už nezachráníš. A všichni budou hezky oblečený, že jo? Jako klobouk dolů, že do toho šli samozřejmě. Je to fakt hezký, moc pěkný, ale už to asi pro mě není cesta. Bylo to riskantní a ten risk jim skvěle vyšel. Ano. Takže... A je to těžké se s tím rozloučit, když vidíš, že to vlastně jde takhle hezky udělat. Ano. Ale co se dá dělat? Ale jak my víme a známe se, tak tam, kde jsem já, tak tam prší. Ano. Jak jsme vždycky poznali na těch našich dovolených, tak vždycky pršelo. Takže pro mě je jasný, že musím jít touhle cestou. Ne les. Pak tu máme poslední dva body na probrání a mám tady poznámku merch. Ano, budeme dělat merch, což už jsme asi říkali dvakrát v minulosti a pořád ne a ne to přijít. Ale teďka už jsme s tím pohli, návrhy jsou hotové, už komunikujeme s tiskárnou nebo s tou výrobnou, takže třeba do 3 týdnů by se možná nějaké první trička mohly objevit. Ano. A už bude jenom na vás, jak to bude pokračovat. Máme totiž spoustu plánů. A uvidíme, jak to půjde. Prodej úplně neodstartujeme v dobré časovém období, protože to bude už později před Vánoci. To je právě ideální, si myslím. No, uvidíme. Jestli to vůbec bude před Vánoci. Ale doufám, že jo. Když tak uděláme takový ty novoroční výprodeje. To se vám úplně nevyplatí, ale OK. Takže těšte se, těšte. Máme tam asi 6-7 návrhů. Některý jsou hodně minimalistický, já jsem přemýšlel nad tím i tak, nebo my jsme nad tím přemýšleli, ano. Aby jsme to byli sami my schopní nosit, protože já třeba nemám rád trička s nápisy. Já taky. Takže jsme to opravdu pojeli velmi minimalisticky, aby se to líbilo hlavně nám. Pak je tam takový jeden trošku šílenější návrh. To jsem zvědavej, kdo ho koupí, ale já bych ho nosil. Pro radost jsme si ho udělali. Hlavně pro tvoji radost. Pro moji. Ano. To je pro posluchače. Ano, samozřejmě, ale je to takový jako vlastně návrh, který zešel z tvé hlavy a z tvého přeřeku tady v podcastu. Ano, takže to jenom výsměch mě. Ano, a chtěl jsem vytisknout, tak to bude. No a teď Romy, tady máme poslední bod a ten může říct ty. To je co, jako to fitko. Ano. To je nenápadný. Ach, jak nenápadné. Když se řekne fitko... Tak si nepředstavíte mě. A? Co mám musíš to doříct. Ještě pa se konečně odhodlal, že začne chodit pravidelně do fitka. Ale i s trenérem. Ne, že by Štěpě nechodil do fitka, chodil tam docela dost často se mnou. A já jsem tam proto samý. No ano, tak ono skoro jako ve fitku tak jako docela chodí tak, jakože to je nějaká rutina. A já se asi potřebuji naučit. No, tak Štěpě se odhodlal a pojďme do toho. Ještě by začal cvičit. Jestli chcete, aby vás víc motivoval, řekněte mu. On možná začne i podávat nějaký příběhy třeba storyčka na Instagramu nebo tak.
To ten trenér mě trošku občas jako nabádá, jestli třeba nechci dát něco na storyčka, jakože motivovat a ukázat, že dělám něco pro sebe. Já si myslím, že bys to měl dělat, ale taky to je tvoje věc. Jako asi bych měl, jo, on vždycky natáčí, posílá mě ty videa, ty různý cviky, abych to měl jako u sebe, a abych viděl, jak se to má správně dělat, kdybych tam chtěl jít sám, tak abych mohl cvičit podle těch svých videí. Ale já pak, když se na ty videa podívám, tak já vypadám, jak když tlačím na záchodě, divně u toho šilhám, jak tlačím. A nevím, není to úplně dobrý pohled, no, takže se mi to úplně sdílet nechce. Jo, tak tam nejde o to sdílet takovýhle intimní věci v uvozovkách. Jenom ty lidi motivovat. Pro mě to je intimní. Paradoxně to je asi nejvíc prosklený fitko tady v Praze. No je, no. Takže na mě všichni z ulice vidějí. To je pravda. Což je možná motivace a zároveň stres v jednom. To je pravda. Ano, ale můžeš mít radost, konečně po 2,5 letech, co jsme spolu, tak jsme dohnal do fitka. Já. No, tak je to samozřejmě, že to je na tvůj nátlak. Ne, dělám si srandu, není. Ale je to pod tím tlakem. Ale je to pod tím tlakem, no prostě, já sám bych tam asi nešel. Co? Tak já jsem takový pohodlný člověk. Tak to určitě, když jsme spolu začínali chodit, tak si tebe dělal, jak jsi největší fitness. No protože to byl covid a já jsem se doma nudil na home officeu, tak jsem cvičil. Jo, no. No jenže teďka nevím, co mám dělat, co dřív, protože toho je tolik. Takže i moje jakoby fitness tréninky jsou většinou nejdřív od 8 večer, což má ten trenér hroznou radost, protože on tam je od 8 od rána. Já mu tam vždycky zabukuju úplně nějaký takový ty noční hodiny. Nebo se prostě bezpečí vztahou a už nechceš chodit cvičit. Ale já chodím cvičit. No teď jsi začal. Já jsem cvičil i předtím doma. Protože jsi zjistil, viděli, že bezpečí vztahu není tak bezpečný. Nikdy si nemůžete být jistý. Ano, správně. Třeba už začíná docházet. Stále snažit se a dokazovat. Přesně tak. Možná až po svatbě, ale ani tam to není jisté. Samozřejmě. No ne, některý lidi to tak berou, že jo, jakmile je svatba, tak už můžu otevřít to pivo, otevřít si ho na gauči u televize a dát nohy na stůl. No, tak to je přesně opak. Tam to teprve všechno začíná. A o tom si povíme příště. Oh yes. Já tady mám takyž napsané téma, že je důležité se snažit ve vztahu, protože to je prostě práce. A to jsem vlastně i říkal v tom mým svatebním proslovu, při tom obřadu. Příště v tom díle si to můžeme přečíst, co je ten tvůj krásný proslov. Třeba s tím obohatíš. Ano. My děkujeme, že jste nás poslechli až do konce. Jestli nás ještě nemáte dost, tak se samozřejmě pusťte další díly, nebo se nás pusťte na Hero Hero, kde jich máte ještě dalších spousta moc. Přesně tak, udělejte si s námi takový nedělní čajový dýchánek, dejte si k tomu počítači, k televizi, ty čaje, kafíčka, nabídněte nám tu bábovku a udělejte si s námi takovou návštěvu. OK. Osobní. Ano, třeba, nebo kdykoliv jindy. A my se na vás budeme těšit samozřejmě příště. No tak ahoj. Ahoj. Ahoj.